Zdar jak svině, páni a dámové, dámy a pánové, co z toho je správně? Se řezníka z gangbangu. Hyní. To bylo hodně profesionální, viděli jste to? Nic víc než pravdu. Bylo nebylo. Asi půl roku zpátky, 5-6 měsíců zpátky, jsem chtěl prodat auto. V té době jsem to auto chtěl prodat, poněvadž jsem ještě měl bývalou přítelkyni a měli jsme dvě auta. A přišlo mi to poměrně hodně zbytečné, poněvadž já jsem prakticky jezdíval akorát nakoupit, anebo dvakrát, třikrát za měsíc do kina do Olomouce, což je odsaď 30 km. A jinak prostě na nákupy říkám, ty vole, chci mít dvě auta, jo, to je... Tu běž asi jen tak nezničím. Ale říkal jsem si, OK, máme dvě auta, prostě k čemu zbytečný, jedno se prodá. No a který prodat? Přítelkyně, bývalá přítelkyně, Kačena. Věra. A, no, měla Polo, Volkswagen Polo a pohodový super auto. A já jsem měl Forda Focuse, kombika 1.8, rok 2001. Ale říkám, který auto, to její prostě bylo novější, bylo v lepším stavu. A hlavně, co bylo asi nejdůležitější, čau, zdravím tě, MCV. Co bylo nejdůležitější, takže žralo míň. To její auto prostě žralo tak sotva 6 na 100 vůbec. A to moje, protože už bylo trošku starší, tak žralo asi myslím tak kolem 8 na 100. Říkám, OK, prodám to auto, aspoň bude mít peníze, k něčemu se hodijou. Tak jsem to auto prostě chtěl někde nabídnout a nabídl se hnedka, ani jsem to nikde nemusel dávat. Jeden známej, můj bývalý spolu bydlící, když jsem ještě bydlil v Újezdě, a ten člověk, já ho nebudu přímo rozebírat, nebudu ho jmenovat, je jako, nebo byl, nebo snad ještě doufám, že furt je, nebo už to už asi není, v pohodě. No, a říkám, dívej se kámo, to auto prostě je potřeba ho spravit, to auto prostě není v dobrým stavu a je potřeba do něho napráskat hodně peněz do toho auta, jo? Ten Ford Focus je to ročník ještě jedno, je to ročník 2001, je to kombík, má 85 kW, je to 1.8, ale je to motor ZTEC prostě a já si myslím, že kurva, že do, čurák, že do toho jednou hodíš prostě opravy, co tam jsou potřeba, jako brzdy, absolutně celý brzdy vyměnit, protože ty byly na sračku, to auto skoro nebrzdilo, to auto prostě jelo, to nebrzdilo. A potom aj baterka prostě piča, tak baterka malá věc, ty brzy ostatní taky nejsou nic drahý, jo. Ale fakt je potřeba se na to auto podívat celkově a počítej, že tak kolem 8-10 dáš do oprav. Tím pádem ale ti to auto prodám jenom za 25 000. Ten Ford Focus, kdybych ho chtěl prodat na internetu, nebo internetová cena se toho Fordu Focusu, musí říct celý, abyste právě viděli, o co tam jde. Potom všechno přečtu, co píšete. Ten Ford Focus stojí normálně tak 40 000, jo? Kurva, už zase leze slunko. Ty vole, tady musím být tak náhlej. Ten Ford Focus normálně stojí, dejme tomu, kolem 40 000. Já jsem mu říkal, hele, počítej, že tak kolem 8-10 budeš muset dát do oprav, prodám ti ho za 25 a je tvoje. A on, OK, to auto si vzal, ještě jsme nic nepodepsali, to auto si vzal, hodil ho do opravy, opravy stály nějak necelých 9 000, nebo kolik, 8 000 něco. Říkám, dobrý, tak za 25. A on mi říká, hele Carlos, tam ještě bude potřeba ty, co si tam ještě pérování je v prdeli a podobně. Říkám, ty vole, ale OK, hele, toho auta se chci zbavit. Tak prostě jo, řekni, za kolik to auto chceš, prostě já ti ho střelím, ale ať mám od toho auta pokoj. A on, hele, tak za 20 teda, říkám, no, jako ty vole, jako to už je o polovinu kurva míně se prodává. Ale říkám, víš co, OK, za 20 ti ho střelím. Autem chvilku jezdil a pak teda, že přijede ke mně do fitka, podepíšeme smlouvu normálně, jenom prostě podepíšeme smlouvu normálně na papír, prostě, protože i tohle jsou platné smlouvy, to si pamatujte, i tohle jsou platné smlouvy a všechno v pohodě. Po 14 dnech přijel a že teda se píšem tu smlouvu a říká, hej Carlos, tam se ještě něco posadlo a já tam budu muset dát ještě další 3 000 do toho auta. Říkám, ty vole, to si dáš prdel, že ti to auto mám dát zadarmo nebo co. A on, ne, ale ještě aspoň trošičku slevit, víš, a ještě tamto. Napsali jsme tu smlouvu, za 17 000 jsem chtěl prodat toho Forda Focuse, ty vole, 1.8, kurva, kombika, 85 kW, za 17 000, taková almužna, ty vole, říkám OK, a ještě jsem mu dal 4 náhradní, vole, pneumatiky, zimní, zadarmo, úplně zadarmo.
A on, OK, sepsali jsme smlouvu a dal mi 6 tisíc na místě, to jsme do té smlouvy napsali, a že mi dluží ještě 11 tisíc. V té smlouvě bylo napsáno, že to auto je celou dobu, než to splatí, je moje, je mým majetkem, napsaný na mě. On si vzal akorát malý techničák, odjel s tím do Prahy, což je přes půlku republiky, a říkal mi, hele, možná ještě tento měsíc nebo začátkem příštího měsíce ti ty peníze prostě už dodám celý. Říkám, hej kámo, jako v klidu. Prostě, to prdele. Říkám, kámo, hej, úplně v klidu, jak to budeš mít, tak mi ty prachy posílej. Klidně mi to posílej prostě po 500 měsíčně, úplně v pohodě, nebo po 1000 měsíčně, jo, prostě já fakt jako prachy nějak extrémně nepotřebuju, budeš mi to pomalu splácet, já budu vidět, že mi ty peníze dáváš, a v klidu. OK, OK, borec odjel, měsíc v piči, nic. 2 měsíce v piči, neozval se vůbec, ani nenapsal, neozval se, nic. 3. měsíc říkám, hej, jako už je to trošku divný, to jako začíná zavánět. Tak jsem mu napsal, zdár, kámo, hele, jak to vypadá s tím autem, jako peníze, aspoň nechceš něco poslat. A teď co vám napíšu a řeknu, tak to přisám, že se stalo, to přisám na smrt, ty vole, pičo svoje, ty vole, svých jezevců. Hej, kámo, já teďka jsem co si platil, jako něco to, ale něco bych ti poslal, ale mě rozkousal peníze pes. A poslal mi, vole, fotku, normálně fotku peněz, jak jsou rozkousaný. Já jsem se na tu fotku a když mi to psal, dělal asi takhle. Jsem si říkal, ty vole, jako jemu přes 30 nebo kolem 30 let, tak jsem si v duchu říkal, hej kámo, jako ty vole, máš IQ, pičo, 4letýho garanta, že si myslíš, jako že ty peníze rozkousal pes, vole. Napsal jsem mu, hej kámo, normálně si s tím skoč, vole, do banky, tam ti to vyměnil prostě, jo, ty jako rozkousaný peníze, ty vole. On, jo, jo, hele, já si to pořeším a příští týden, jako, jo, počítej, že ti prostě něco pošlu. Říkám, OK. Týden, nic, z piči, 2 týdny nic, říkal, nej, on si se mě dá, tady už jsem začínal celkem raplovat. Šlo i o to, že po těch 3 měsících, co se mi neozval, tak jsem se rozešel s bývalkou, to asi víte, a byl jsem bez auta a chtěl jsem si koupit nový auto. A chtěl jsem si dopomoct tím, že bych právě získal peníze z toho starého auta, těch 11 tisíc, co mi ještě dlužil, a podíval bych se po jiným. Borec furt. Kámo, něco, kámo, tamto, napsal jsem mu teda po těch 3 týdnech a on. No hele, já jsem teďka s vojákama na výcviku, přitom on není voják, on ty vole si na vojáka asi jenom hraje, nebo já nevím co, ale jako je možný, že prostě má nějakou takovou bandu a hrajou si někde na vojáky v lese, prostě proč ne, no já se hraju na PlayStation, no tak on si hraje na vojáky někde. Příští týden, říkám OK, hej, ale už určitě na mě nezapomeň, prostě pošli mi aspoň něco, třeba aspoň 3 000 ty vole, jo, 3, 6, 9 a pak 2 vole, mám to splacený, já nechci, aby mě to poslal celý. Ale aspoň, kurva, ale aspoň něco mi pošli, on jo, neboj. Další týden jsem mu napsal už celkem nasrané, hej, tak co, a on, na Facebooku. Hej, Carlos, auto je zase rozbitý, teďka čekám na odtahovku, až se to auto spraví, tak ti navědě co a jak. A já už jsem mu napsal, hej, mě jedno, co s tím autem je, ty vole. Buď mi pošleš nějaký peníze, anebo si prostě pro to auto jedu do Prahy. A teď poslouchejte, teď teprve začne být to vtipný. A on, po 4 měsících. Hej, to auto, já do něho furt házím prostě peníze, to auto furt prostě opravuju, to auto furt se tam něco sere, já prostě nejsem milionář, tak do toho auta furt spal nějaký peníze a prostě odstupuju od smlouvy, protože tam jsou, vole, skryty závady a prostě to auto nechcu, dával jsem za něho 17 tisíc, takže 17 tisíc budu chtít a pak ti to auto dám. Takže Carlos, já, nejlepší businessman a obchodník, vole, pod sluncem, chci prodat auto a ve výsledku 11 tisíc musím prostě doplatit, vole, za auto. Za svoje auto, co jsem prodal, kolik jsem na tom Carlos vydělal, 11 tisíc jsem, pičo, prodělal tím, že jsem prodal auto. Tak jako už jsem celkem chytal rafla, říkám, ten člověk se mě prostě dělá prdel, on je buď fakt jako takovej hajzl, nebo jak chce dementní, nebo jako já nevím, co ty vole, on chce, on se 4 měsíce jezdí v mým autě, není schopný mi dát peníze, a pak mi na hulváta napíše, že to auto se furt sere a že chce 17 tisíc za opravy a těch 6 tisíc vlastně, co mi dal, a že mi dá auto. Přišel za mnou jeden kámoš, takovej, jak kdyby advokát, prostě on se v tom kurevky vyzná. A ten se s tím taky nesral a říkal, hele, napiš mu SMSku, tak jsem mu napsal SMSku k 5.8. chci mít auto v Mohelnici, taková adresa, jinak volám policii České republiky, že mi to auto ukradl. Jde totiž o to, že v té smlouvě je pevně daný a pevně napsaný,
toto auto je moje. A on ho má půjčený, dokud to auto celý nezaplatí. Až by to auto celý zaplatil, tak pak by si to auto přepsal na něj. Takže já bych klidně mohl zavolat na policii a říct, že to auto mi ukradl. A že prostě to auto chci zpátky. A vůbec se s ním nebavit, nebo cokoliv prostě, jo. Ono ve výsledku stejně jde o to, že já jsem prostě dement, vlastně jsem dement já a jsem na všechny strašně hodný a všechny, jo, peníze v pohodě, až ty prachy budeš mít, tak mi to dáš, prostě, že jsem fakt jako dobrák, jo, ať to nějakkoliv, tak je to fakt tím, že já jsem dobrák a jenom na to kurva doplácím. Takže borec, vole, si ode mě kurva chce koupit auto, nemá peníze, vole, na to, aby mi to splatil, 4 měsíce si jezdí, vole. A auto v píči, ale to teprve přijde to všechno, co vám teďka chci říct, jako jo, to je sotva půlka příběhu. On teda, ať si připravím 17 tisíc, anebo aspoň prostě nějaký peníze, a ať teda k němu přijedu, že mi to auto dá, že mu dám peníze, napíšeme smlouvu, asi že já mu budu volen něco splácet a takový. Já jsem měl rapla, ale nic mu nepsal, říkám, OK, řekni kdy a kde, já si pro to auto přijedu a všechno pošéfujem. Ona si čekala, že mu dám peníze, nebo já nevím co, nebo vole, že mu ještě vykouřím, nebo já fakt nevím, co ten borec ještě ode mě jako čekal. Ale řekl jsem prostě, nebudu to řešit, ty vole, prostě si pro to auto přijedu, to auto si vezmu, vole. Neměl jsem ani korunu, jel jsem pro to auto minulou sobotu, neměl jsem ani korunu a věděl jsem, že žádnou smlouvu a nic s ním už podepisovat nebudu, to auto prostě bylo moje a já jsem si ho mohl vzít. Kámoš, který se v tom vyzná, tak než jsem tam jel, tak jako mi řekl, jak se mám a nemám zachovat a tam byla úplně jednoduchá věc, že on, kdyby po mně prostě chtěl peníze nebo prostě něco podepsat smlouvu, tak úplně jednoduše já jsem prostě mohl zavolat na policii, ty by tam přijeli, já bych řekl, podívejte se, já jsem mu to auto půjčil, mi to auto nechce dát. Auto je napsané na mě v techničáku, což bylo, celou dobu to auto bylo furt moje. To auto je napsané na mě a prosím vás, on má moje klíče, on mi to auto nechce dát. A prostě on by mi ty klíče a to auto musel dát. Jo? Nakonec jsem tam přijel, on celkem v pohodě prostě říkal, že to auto teda dá dokupy, že to auto spravil, že to auto je v pohodě. Říkám zvláštní, jo, zničí běž. Říkám OK man, v pohodě, hele, všimáte si, jak to hraju, celkem hodně dobře, celou lajnu držím úplně sám, ty vole, jak mi to jde, kvěda. No, budu povídat dál. Přijel jsem tam, řekl jsem mu, hele, Alešu, a kurou jsem řekl jméno, to je jedno, dívej se, Alešu. Nemám tady ani korunu sebou, žádnou smlouvu teďka prostě podepisovat nebudu. Já ti peníze jako nějak nebo něco prostě budu posílat, jo, na účet. Ale teďka prostě si to auto odvezu a pak to nějak prostě pošéfuje. A on teda jo, dobře. Já jsem si všimnul, že já jsem mu totiž řekl, hele, povídal jsem si s advokátem a já jsem si všiml, jak jsem to řekl, že trošku polknu. On asi totiž věděl, on asi není blbej, já věděl, že jsem absolutně v pravu a že on prostě nemůže nic. No, ale... Dobře. Vzal jsem si to auto, jel jsem dom a tomu Alešovi jsem řekl, hele, napiš mi e-mail, kde jsou všechny ty věci, všechny ty opravy. A nějak se prostě domluvíme, já ti to nějak budu splácet, ale já už v té chvíli jsem prostě věděl, že ty vole, jakože prostě mu nic nechci splácet, protože ty vole, on používáme auto a ty věci, já to vám všechno ještě řeknu. Když mi to auto předával, tak říkal, hele, za ty 4 měsíce nebo 3,5 měsíce jsem najezdil nějaký necelý 4 000 kilometrů a blablabla, ale jako v pohodě, všechno v cajku, auto opravený jede. Borec najezdil za 3,5 měsíce, najezdil skoro 8 000 kilásků. A to auto, vole, když prostě jsem tam byl takovou autu, ty vole, vůbec nic prostě kurva nebylo. Ale to je jedno, jo, najezdil za 4 měsíce necelý, najel 3 000 kilometrů, teda, kurva. Za 3,5 měsíce najezdil 8 000 kilometrů, to s tím kurva musel jezdit každý den pičo do Austrálie a zpátky, nebo kurva nevím, jak mu nejezdit tak hodně. A borec na mě zkouší, vole, skrytý závady, když to auto je tak starý a podobně. No, ale poslouchejte. Napsal mi hned v pondělí e-mail, kde bylo, co všechno do toho auta dál opraví, a já jsem mu říkal, ať mi pošle ofocený ty opravy toho auta. To znamená normální prostě paragol, jo, tam razítko, moje SPZka, a pak prostě bych mohl jako mít problém s tím, že bych potom musel zaplatit. Hoši, ten borec mi normálně poslal na takovejhle papírek, ručně napsaný, vole, opravy toho auta a tam nějaký razítko, vole. Takže si v duchu říkal, jestli fakt jako si se věděla prdel, anebo jako jestli tohle myslí prostě vážně.
On si napíše na papírek, ty vole, prostě opraví toho auta a dá tam razítko prostě nějaké auto opravit, nebo prostě někoho, to razítko si můžeš pičo udělat z brambory, vole. Jako prostě ten borec jako je fakt jako pičo gangster, ale úplně hustej, úplně nejvíc hustej gangster, vole, jako. Tak pojď běhat. Ale říkám, OK, proč ne? Poslal mi e-mail to podíl, já jsem mu na to absolutně neodpovídal. A už ve čtvrtek mi psal SMSku, jak to, že jsem se mu neozval a že jestli se neozvu, takže bude volat policii České republiky. Takže já mu to auto nechám, ty vole, 3,5 měsíce se mu neozvu, on si jezdí, vole, z vesela, dluží mi peníze za auto, to auto nezaplatí, blablabla. Bla, bla. A on mi, ty vole, po třech dnech píše, že na mě bude volat policii České republiky, že jsem mu, vole, píče, že mu dlužím, vole, já nevím, kurva, co, na sem prdeli, teď mě zabijou. Utíkej. Jo, ty vole, uteču, kurva, neuteču, to je škoda. To nevadí, ale Lainey se posunul hodně. Sice nebudu mít ani jedno zabití, ale vyhrajem tenhle zápas, kurva. Takže to, já nevidím matku, prdá. Tenhle zápas musíme vyhrát. No prostě tenhle příběh, přesně tak, Tug Life, vole. To je frajer, to je prostě taková drzost toho člověka, jako co si fakt jako, ty vole, ke mně dovolil prostě, jako, a že mu to ani není blbý, on ještě fakt jako po mně prostě chce peníze. A prostě normálně jako nahulváta, ty vole, jako mi prostě píše takovýhle mrdy, jako to je jako neskutečný. Jak já se teďka můžu zachovat? Naštěstí už jsem se bavil s tím kamarádem, který se v tom hodně vyzná a víte, co je prdel? Že já vlastně teďka po něm nemusím zaplatit vůbec nic, protože ta smlouva, která mezi náma byla daná, tak ta smlouva byla celou dobu neplatná, protože tam bylo jasně napsaný, že to auto bude jeho, až mi zaplatí peníze. On celou dobu prostě, ta smlouva byla celou dobu neplatná, to auto bylo celou dobu moje, on jezdil celou dobu mým autem. A já teďka, kdybych chtěl, ono to samozřejmě není tak jednoduchý a ani já to dělat nebudu, ale jak kdybych chtěl, tak si můžu najmout právníka, advokáta a normálně prostě po něm chtít, aby mi zaplatil za den, za jeden den půjčení toho auta, on ho měl 3,5 měsíce. Nejnižší šatba, ty vole. Zhyň, vole. Najco, a má to. Dobře, mám aspoň jedno zabití. Nejnižší sazba je 299 Kč na den a za jeden najetej kilometr je 3,50 Kč. Borec najetil 7,5 tisíce kilometrů, měl to půjčení tolik a tolik dnů. Borec, kdybych chtěl, tak mi dluží 52,5 tisíce za tu dobu. A on mi teďka píše, že na mě zavolá policii a pičo, že chce těch 17 tisíc za opravy a za tyhle pičoviny. A ještě, že vole, nalepil pičo tam. Ty vole, to vám ještě musím říct další a to se pohčijete smichy. Kdo tohle poslouchá, tak se teďka vám říkám, že se pohčijete smichy. On tam udělal jako i technickou všechno, jo, ale prostě to bylo v té dohodě, proto se mu to auto, ty vole, prodával za 17 tisíc do kundy. Koupil si dálniční známku, říkám. Když mi to auto předával, jo, tady je dálniční známka, hejoši, a ta dálniční známka byla nalepená vpravo nahoře, vole, na okně. Kdo neví, kdo nemá řidičák, dálniční známka se má lepit vpravo dolů. A nikam jinam, to už může být problém. Borec nahulváta vzal dálniční známku, nalepil ju vpravo nahoru, vole. A zdar. Já mu říkám, ty Alešu, vole, víš, kde ta dálniční známka je? A on. No, víš, já jsem šel z práce, víš, on byl večer, ona byla tma, on byl večer, já jsem šel z práce a no, a já jsem si to vůbec neuvědomil prostě a vlepil jsem to tam nahoru. Já jsem si v duchu říkal, jasně ty pičo, a to auto asi bylo vzhůru nohama, vole, to auto pičo leželo na střeše a tak se to nalepil, vole, pičo vpravo dolů, vole. Nebo já fakt nevím prostě, jo, tyhle, to je takový borec, vole. No prostě to je neskutečný. Každopádně zítra mu musím napsat e-mail, to jsem slíbil. No a teď je otázka jenom na mě, jak se jako k němu budu chovat dál, jo. Že říkám, kdybych chtěl, tak já z něho můžu, ty vole, vytřískat peníze, jo, ale to jako dělat nebudu. Jde o to, že já jsem absolutně a ve všem v právu, což už vím,
ale já prostě po něm nebudu chtít peníze, jo. Navíc on už je v exekuci, on už má nějaký problémy skrz bývalou přítelkyni nebo manželku prostě a už sám dluží všude peněz, jo. Ale mi fakt o to, jako, že se fakt jako zachoval jako těžký hulvát, ty vole. On 4 měsíce jezdí v mém autě, který už je starý, proto jsem mu prodal za 17 000 a on mi za 4 měsíce, co najede 7 500 km, mi napíše skrytá závada odstupu od smlouvy. Oši vole, tohle jako je fakt těžká hulva, čo hulva to vyná, vole. Tohle jako fakt může napsat jenom sketa, vole. Jo? Já chápu asi jako, že prostě byl na straně, že to auta musel dát nějaký peníze, ale proto jsem mu to auto prodal za 17 000 do piči. On si mohl koupit Feliciu, vole, za 15 000, ty vole, skoro za stejnou cenu a byl by na tom stejně, ty vole. Jo, to je... A kurva. Au. No prostě tohle nebudu řešit. Jo, je to trošku smutný, hlavně hodně je to smutný. A zcela upřímně, a to jestli teďka on se dívá a poslouchá, tak by si to měl trošku, nebo tak by si to měl říct k srdci. Kdyby mi hnedka napsal, třeba první měsíc, hele Karlo, nemám peníze prostě, jo, je to jedno s druhým. Ty vole, já bych mu neřekl ani poté, abych řekl, OK, hele, až ty prachy budeš mít prostě v pohodě, jo. Ale on se mě 3 měsíce neozve, pak mi pičo napíše, že mu peníze rozkousal pes, pak vole mu je pochcala kuna, pak prostě vole musí dávat zase opravy do auta, vole. Prostě fakt se zachoval jako těžký hulva. Kdyby mi na rovinu říkal, hele Carlos, já prostě teďka nemám prachy, nemám to, já bych ho podržel prostě, abych mu řekl, OK, hele, až to budeš mít, tak mi to dáš. Ale to prostě jak se chová, to se prostě nedělá. No naši už utočujou ty vole na tu hlavní. Já se tady mrdám s touhle důvostou. Vidím, že nevidím matku, no to je jedno, aspoň vidíte, jak jsme dobří, vole. Podržel jsem pravou lineu, já jsem podržel pravou lineu a i díky mně, aha, tak ještě asi nevyhrajem. No takový je život, no prostě, a to vidíte, jak fakt... Já třeba, jako, upřímně, já třeba kdyby v jeho kuži, tak já prostě se svou povahu, já bych tohle nedokázal ani jako napsat, ani udělat prostě. Já bych mu napsal, hele kámo, teď nějaký pruser, nemám peníze, jestli chceš prostě, tak si to auto prostě vem zpátky, jo, nebo já nevím co. Ale on jako takhle nahulvá napsat takový věci. A on fakt jako ještě v pohodě to napsal. Tak jo, to je všechno tady k tomu příběhu, a teďka přečtu, co jste napsali, nebo jestli tam máte nějaký otázky.